Tak, dneska už jíme asi 5. den a Davidek už takhle sám otvírá pusinku. Počkejte, já si to tady takhle položím a ukážu vám to, jak už krásně umí. Tak Davidku, haminky? Je. Jo, to je dobrota. No to je dobrota. No, ještě viď? Takže takhle nám chutná mrkvička a je v tom trošku brokoličky. Ham? Jo. No teda ten Davidek papa. Tak. Ještě dáme. No. No ty jo. Ty papa. No. Tak to asi nebude po mamince. Mamka byla určitě vybíravá. Ale Davidek, no tomu ta mrkvička strašně chutná. Vy? Že jo? Tak. Já to asi nahraju a ukážem babice, jak papáme. Mňam. Je. Tak, ne to tam ne. Ha? No, za chvilinku ještě bude moc hlídat i někdo přes poledne. Dá ti napapat takhle. Tak Davídku, haminky? Ham? No, tak. Takže takhle papáme. A to dneska papáme, pane, už je to týden vlastně. Týden a má teďko mrkvičku a má tam trošku brokoličku. A zítra dáme masíčko poprvé. No, na tobě to chutná. Ty jsi šikulka. Tak, bych si ještě budu muset jít přihřát. No, koukněte, mám prázdnou lžičku. A Davídek otvírá. Ta teda, tomu to chutná. No, na to bude mít babička radost, až tě uvidí takhle papat. Ale, taťka taky. No. No, dneska máme 15. října, viď? No. Takže Davídkovi už jsou 4 měsíce. A 11? A 11 dní? No ty to paštíš, já koukám. Já koukám. Budu muset ještě přihřát dneska. Včera mu brokolička samotná úplně nechutnala. Teď jsme to trošku tam do toho omylem foukli, viď? Je, tak ještě pusinku otevří. Je, počkejte, teďko nám to nějak nejde. Mamka tam toho dala hodně. Musíme to dát dolů. Tak, teď se nám to snad povede. No pusinku. Tak, to je ono. No. No, je to dobrý, řekni. Je to dobrý, Davidku. Že jo? Ukaž, otevři pusinku. No, počkej, já musím nandat vlastně mrkvičku. Tak. A Davidek otevře pusinku. Ham? Už bychom to začínali. Ham? Tak. No. Tak to máme první týden za sebou. Tak zatím.